Dobrý den, vítám vás u zpráv z města. Český Těšín má od začátku školního roku novou střední školu, je soukromá a specializuje se na zdravotnictví. Její slavnostní otevření se uskutečnilo v úterý 4. září. Nová střední zdravotnická škola AGEL začala fungovat v budově školy ve Svibici na Slovenské, kde už působí první stupeň základní školy, mateřské centrum nebo pobočka knihovny. Studentům prvních ročníků dvou zdravotnických oborů je zatím vyhrazeno jedno patro budovy školy. Tak my jsme otevřeli pobočku střední zdravotnické školy v loňském roce v Ostravě. Tam jsme zaznamenali veliký zájem o studium zdravotnických oborů. Projevil se tam zájem i žáků tady právě z Těšínska, kteří někteří dojíždějí do Ostravy i už i v tomto školním roce. Celá řada žáků se v loňských letech nedostala na střední školy, na obory, které chtěli studovat. Takže to byla taková motivace pro nás, aby jsme si řekli, zkusíme to, vzhledem k tomu, že máme i tady v regionu hodně zdravotnických zařízení a samozřejmě nedostatek zdravotnického personálu. Nás taky vedl k tomu, aby jsme školu založili právě tady. Nová škola nabízí dva čtyřleté maturitní obory, zdravotnický asistent a zdravotnické liceum. Do obou se letos hlásilo 90 zájemců a škola přijala 56. Kapacita školy je stanovena na 250 žáků. Je velice dobře, že po mnoha desetiletích se vrátila zpátky do Českého Těšína střední zdravotní škola, protože ta historie tady byla. Navíc Český Těšín jako spádové centrum pro studenty, žáky ze širokého okolí je významným městem a zdravotní škola i v návaznosti na to, že v Českém Těšině je nemocnice v oblasti právě Moravskoslezského kraje a zvláště této aglomerace nemocnic je velké množství a dneska nemocnice kolabují právě třeba i na nedostatku středního zdravotního personálu, zdravotních sester, tak zřízení takovéto školy si myslím velmi pomůže jak pacientům, tak vlastně i těm provozovatelům nemocnic jako takových. Takže za město obrovský přínos, navíc i využití této budovy, v které stojíme, která vlastně už od prvopočátku byla koncipována k tomu, že tady bude jednou střední škola, tak se splnila očekávání ze začátku 90. let. Město Český Těšín nám vyšlo vstříc s tím, že má tady volné prostory. Spolupráce je velmi dobrá. Spolupracujeme velmi dobře se základní školou, která tady v této budově působí. Město Český Těšín nám vyšlo vstříc i co se týče nájmu. Spolupracujeme také vzájemně i na investicích. My samozřejmě vzhledem k tomu, že jsme odborná škola, tak musíme mít vybavené i odborné učebny. A základní učebnou je pro nás učebna ošetřovatelství, ve které se právě nacházíme. Svým studentům chce škola od prvního ročníku nabízet více než běžná zdravotnická škola. Praxi chceme zintenzivnit oproti rámcových vzdělávacích programů, kdy praxe je plánována až od třetího ročníku. Chceme žáky přivést do toho nemocničního prostředí už od prvního ročníku, realizujeme různé exkurze, přednášky odborné. Máme připraveno pro žáky i prospěchová stipendia. Od druhého ročníku počítáme s tím, že pokud zájemci z řad studentů budou chtít nadále nebo po ukončení školy pracovat v našich zdravotnických zařízeních, tak jsme schopni nabídnout také stipendium zaměstnanecké. To by se mohlo pohybovat od 2 do 3 tisíc měsíčně. V případě potřeby může zdravotnická škola AGEL v Českém Těšíně zajistit výuku i v polském jazyce. Co očekáváte, že vám to přinese? Maturitu. No a přemýšlel jste, že budete pracovat v některém ze zařízení tady té školy? Jo, to jo. Já jsem vždycky chtěla být, jakoby, nějak tak mě to táhlo k doktorce nebo sestřičce, tak jsem se vybrala asi pro to hlavně. Rozraďte, odkud jste? Jsem z Českého Těšína. Takže je to fajn, že je to tady ve městě? Jo, mám to blízko. Chci pracovat ve zdravotnictví, velmi se mi ta škola líbila, že to je AGEL, takže vypadá nová a moderní. Ve zdravotnictví jsem vždycky se chtěla nějak orientovat a chtěla jsem vždycky nějak pomáhat lidem. Chtěli to i rodiče, ale myslím si, že to je dobrá škola a má to velkou budoucnost. Už od zítřka 5. září budou tady v této učebně sedět studentky a studenti nové zdravotnické školy v Českém Těšíně. V sobotu 8. září to v parku Adama Sikory žilo. Přestože už žákům začal nový školní rok, město pro ně připravilo odpoledne plné zábavy. Navíc se mohli nejen děti, ale i rodiče podívat, jak vznikají nové dřevěné sochy, které budou vystavené v různých částech města. Neobyčejné nafukovací atrakce v podobě obrovského terče na šipky, ale také klasické skákací klouzačky, to všechno nemohlo chybět na odpolední věnované dětem. A přestože dopolední počasí vypadalo, že se babí léto pro děti nepodaří, opak byl pravdou, a tak si návštěvníci užívali i akvazonu.
Zorbing. Může se to zdát trošičku netypické, stejně tak jako řada lidí třeba si pouze uvědomí, když je 1. června, že je Mezinárodní den dětí, ale já zastávám názor, že děti a vůbec mládež, to je taková věková kategorie, na kterou máme myslet každý den a nejenom, když jsou nějaké významné svátky. Proto organizátoři odbor školství a kultury i město se snaží celoročně myslet na tu nejmenší věkovou kategorii. A když to je Den dětí v červnu, prázdninové aktivity, tak třeba jako dnes ten Den dětí. No a když se podíváme kolem, tak je tady opravdu veselo, je tady opravdu živo. Součástí odpoledne byla velká nanuková show Fešáka Pína, který společně s kamarádkou Boňou měl pro děti připravený zábavný program, na kterém, jak už sám název napovídá, nemohly chybět nanuky. Co to je? Pes? Mohl by to být pes. No, ale to by ten pes musel přece mít nohy. Má nohy. Výborně. Uhodla jsi to. Sandro, ten je pro tebe. Parkem se procházel také klaun, který dětem vytvaroval z balónků doslova, co jim na očích viděl. A tak byl brzy areál plný nejen různých balónkových zvířátek, ale i neobyčejných klobouků. A na odpoledni nemohli chybět ani mimoňové, kteří neskazí žádnou legraci. Je to akce pro děti, kde je tady nespočet atrakcí, které děti můžou zdarma využívat. Je tady program připravený pro jejich rodiče, prarodiče, rodinné příslušníky. Tak kromě toho končí dnešním dnem i 4. ročník Mezinárodního řezbářského sympozia, kde vlastně ty děti v doprovodu těch rodičů můžou obdivovat ty krásy, to jak dřevo, které když vlastně skončí svůj, nechci říct pozemskou dráhu, ale to, že nám roste někde v zahradách a v parcích, tak stále může těšit naše oko. A to jsou právě tady tyto sochy. Letos tady hostíme 6 řezbářů, máme malinkou změnu, trošku jsme změnili osádku, máme tady 2 řezbáře z Polska a 4 řezbáře z České republiky. Je tady taková změna i v tom, že máme letos vlastní materiál, stromy jsme v zimě pokáceli nad sídlištěm u mlékárny a všechny krmeny jsme si nechali naplánovaná řezbářství, které nás čekají snad ještě dál. Řezbáři tak z českotěšínských topolů vyřezávali sochy, které budou umístěné v různých částech města. V minulosti se umisťovaly sochy do okolí zahrad škol a školek. Letos se myslelo nejen na děti. Ono už bylo těžké najít nějaké takové jednotné téma a tak se tak nějak vyvinula vždycky situace, která vlastně nám tak trošku navedla na to, že bychom mohli vymyslet nějakou jednotlivou sochu pro danou lokalitu. Je tady třeba dneska udělaný vodník, a který bude umístěný v parku u centrálního hřbitova u jezírka. Potom jsme pokáceli celkem pěkné hodnotné stromy, bohužel, které úplně uschly. Máme krásné torza v parku na ulici Smetanova a tam jsme se rozhodli pro broukoviště. Proto tady byly dneska vyřezány nebo během sympozia vyřezány i malé broučky, které budou vlastně u kmenu stromu. Řezbáři také vyřezávali sochy, které se tematicky hodí do lesa a proto budou umístěné v parcích. A jedna ze soch je věnovaná také radnici. Sochu radnice tu máme dělanou v podstatě na zakázku, to bychom chtěli umístit buď na náměstí nebo poblíž radnice v Českotěšínské, ale jinak veškeré sochy už v podstatě mají své místo. Jakmile sochy proschnou, natřou se, ošetří se, tak budou dány vlastně v dubnu příštího roku na svá místa. Nejen děti, ale i dospělí tak mohli na vlastní oči vidět, jak řezbáři z obyčejného kusu dřeva vyřezávají neobyčejné sochy. Leto jsem vyřezával brouka pro broukoviště, takový poutač s nápisem Nech brouka žít. Doufám, že nepobouřím nějaké ochrance přírody nebo ty válečníky, co válčí s kurovcem. A dále jsem vyřezal hlavu takového dřevěného muže. Takže začínal jsem motorovou pilou, potom jsem používal dláta, elektrická ruční a brusky, co se dá, co s čím si můžu ulehčit práci tím, co udělám. Vycinałem dziewczynę z górą tutejszego, jak jest po czesku, tak, na rynku burmistrza, tak, budynek. Inspiracji tu jest pełno dookoła, choćby pani też przypomina trochę posturą, ale to konkretnie nie było jakiejś inspiracji. Po prostu projekt do zrobienia. Ta druga socha to jest taki skrzat leśny, ale to jest dom dla tych brom robaków, tak? Tam z tyłu są drzwi, jakbyście zobaczyli, są schodki i okienka i one tam będą mieszkać prawdopodobnie. Řezbáři a babí léto pro děti nebylo jedinou akcí toho dne v parku Adama Sikory. Později odpoledne si na své přišli milovníci dechové muziky a burčáku. Reportáž této akce uvidíte v příštím vydání Těšínských minut. Nyní se v reportážích ještě ohlédneme za prázdninami. Poslední srpnovou sobotu se pod Piastovskou věž opět slétla malá i velká strašidla a opět u toho nechyběla naše kamera.
Sobotní dopoledne propršelo a tak to vypadalo, že strašidel bude letos méně. Už po 5. hodině odpolední se ale u střelnice začaly scházet první bubáci. Jakou ty máš mas? Ještě baba. Ano, a kdo to připravoval tady to? Mamka. Tobě se líbí čarodějové? Jo. No a už jsi byla někdy na strašidlech, na té akci? Jo, mě se líbí na tom všechno. Všechno. Chodíme poslední 3 roky, chodíme pravidelně. Starý z málo, že, Zuzanko? Jaký máš kostium? Draka. Čarodějnice? To jsme poznali, tak. A kdo ho vytvořil a jak vznikl? No, napůl mamka, napůl já. Já mám maskę šamana. Mała bardzo lubi takie przebieranie się. Co roku jesteśmy już od 4 lata. I co robi taki szaman? Szaman może czarować, pozdrawiać ludzi. Co to masz za maskę? Białą pani straszy. A gdzie? Na hradě. A ty bys si chtěla strašit na hradě? V průměru, když to tak zhruba vezmeme, je to doopravdy 1500, možná až 2500 lidí, ale vzhledem k dnešnímu počasí, kdy každý nám volal odpoledne, dopoledne, jestli akce vůbec proběhne z důvodu počasí, budeme rádi za každou účast. O 17:30 se strašlivý průvod vydal za doprovodu bubeníků parkem Adama Sikory směrem k Piastovské věži. Jak je vidět, tak i přes obavy organizátorů se strašidel slétlo víc než dost. Na hraničním mostě očekávali strašidla jejich strašliví kamarádi z druhé strany Olzy i diváci, kteří se těšili na zajímavou podívanou. 7. hodina odbyla a stovky strašidel se slétly pod Piastovskou věž. Někteří hned zamířili k pódiu, kde probíhala soutěž o nejstrašnější strašidlo. Do té se zapojilo skoro 150 bubáků, strašidel, čarodějnic a dalších postav z hororu, ale i pohádek. Kdo nechtěl soutěžit, mohl využít času a zamířit splnit některý z úkolů, které organizátoři pro děti připravili. V parku u Piastovské věže čekalo děti několik pirátských stanoviště, kde museli plnit různé úkoly. Nejmenší skládali třeba obří pucle, kouleli po překážkové dráze virtuálním strašidelným hradem, poslepu hádali, co mají piráti ve své truhle, nebo chodili pavoučím labyrintem. Mezitím porotci soutěže vybrali ze 150 strašidel 20 těch nejhrozivějších a ocenili je sladkými cenami. Jako každým rokem to bylo velice náročné, ale jednohlasně jsme se shodli při 15 cenách. Jako. Na co zwracaliśmy uwagę, tak? Pomysłowość, że sami robili te stroje, rodzinnie to też było bardzo fajne, że mali z dużymi przyszli, rodzeństwa, to było super. Říkáte tomu, že tady tolik lidí, tolik rodin, dzieci? Jsme velice rádi, protože počasí nám letos nepřálo, ale jsme nadšeni. Skvěle to vyšlo. Já nezrozumím pytania, ale pově, že ty strachy povinny strašit tutaj na zámku. Děti se mohly ještě vyřádit na pódiu i kolem něj při několika tancích pod vedením zkušené instruktorky těšínských mažoretek. S 8. hodinou se pomalu setmělo a rozsvítily se po uliční světla i lampiony a světýlka strašidel malých i větších. Všichni se pomalu vydali na most družby, aby si vychutnali poslední bod programu. Velkolepý ohňostroj nad Olzou. Je to dlouholetá akce a dlouholetá spolupráce s naším milým partnerem na druhé straně břehu řeky Olše. Takže organizátorem je Kulturní a společenské středisko Střelnice a Dom národovy Těšin. V nejbližší době připravujeme doopravdy pro ty naše nejmenší úplně už od 2 let, zhruba počítáme do těch 15. Bude to tady u nás na Kulturním a společenském středisku a jmenuje se to Loutky dětem. Je to ve spolupráci s Těšínským divadlem a doopravdy pro ty naše nejmenší milované děti máme připravené 6 divadel, ale to jsou doopravdy divadla, která hrají pouze loutková představení pro malé dětičky. Představení budou jak venku tady u nás v areálu na Kasce, nebo v jazz klubu, nebo na hlavním sále, takže si každý může vybrat, co bude chtít.
Českotěšínské florbalisty čekalo v srpnu týdenní soustředění ve formě příměstského tábora. Na něj se mohli přihlásit i ti, kdo s florbalem teprve začínají. 45 kluků od 6 do 15 let se letos zúčastnilo florbalového letního soustředění. Tento tábor trvá od pondělí do pátku, je na 5 dní. Cílem je, jak se připravit na tu nadcházející sezonu, kterou bude mít klub FBC Český Těšín, a nějak aj zabavit ty děti. Jak vidíte, máme tady malé děti, to znamená, že cílem je nějaká zábavná forma sportu pro kondici a i ty děti, ať pořád nedrží florbalky v rukách, tak je máme tady venku. Hrajeme fotbal, různé motorické hry. Děláme cviky, které nám řeknou trenéři, a vlastně hrajeme i florbal a fotbal a chodíme na různé výlety. Co třeba jste dělali včera v rámci tábora? Měli trénink a pak v obědě jsme šli na lodičky a jak jsme odcházeli, tak nás přičkil dešť, tak jsme šli v dešti. Některé děti se můžou naučit florbal. A třeba nikdo ještě ani nehrál, tak se to může naučit. No a ty hraješ? Já nehraju, já spíš na basketbal. Hrajeme různé sporty jako fotbal, trénujeme, zatraz děláme kliky, dohromady už 115 kliků. A děláš je poctivě? Jo. Na florbalovém táboře dojde i samozřejmě na samotnou hru. K tomu mají florbalisté poprvé k dispozici plochu ledního stadionu. Vždycky jsme to měli na Slovenské ve Svibici, ale jsme rádi, že po domluvě se správou účelových zařízení jsme se mohli přemístit tady na toto místo. Hodnotíme to velmi pozitivně, protože momentálně teďka venku je velké teplo a tady máme ideální podmínky pro to, abychom mohli trénovat s dětskama. Velikost plochy na zimáku umožňuje tréninky i hru více skupin florbalistů. V parních letních dnech je tu příjemné klima a dost místa pro všechny i při nepříznivém počasí. Florbalového soustředění se zúčastnili převážně stávající členové oddílu a bylo tu i několik nových. Jejich den začíná ráno v 8 hodin, kdy mají takovou společnou část, kdy se vlastně dozví všechno, co je čeká během toho dne. A potom mají trénink klasický, ale máme letos pestření, máme hodně doprovodného programu. Včera jsme byli na loďkách na přehradě, máme hasiče domluvené, judo a další spoustu věcí. Cílem toho tábora je, abychom děcka navnadili na novou sezonu, abychom s nimi strávili ten týden a připravili je na to, co je bude čekat v nové sezóně. Tréninky florbalistů začaly v tělocvičně na Slovenské hned 3. září. 20. je pak čeká první zápas v Třinci. Noví zájemci o florbal mohou přijít na některý z tréninků. Určitě se můžou podívat na stránky FBC Český Těšín a jinak máme pravidelné tréninky ve Svibici na Slovenské. Už v pátek 14. září bude na náměstí ČSA tradiční benefiční akce pod modrým těšínským nebem. Koncert na podporu neziskových organizací v sociální oblasti začne v 18 hodin vystoupením slovenské zpěvačky Kristýny. Po nich se můžete těšit na kapelu Light and Love a večer uzavřou Legendy se vrací. Kulturní a společenské středisko Střelnice společně se scénou Bajka Těšínského divadla vás srdečně zvou na první ročník festivalu loutkových divadel pro děti. Ten bude od 14. do 16. září a nabídne 3 dny plné příběhů, dobrodružství a zážitků ve světě loutek, kterými vás provede loutková panenka Norinka. Festivalem chtějí organizátoři vzdát hold loutkařské tradici ve městě. Mimořádná přehlídka loutkoherectví představí inscenace divadélek z Česka, Polska a Slovenska. Nebude chybět ani doprovodný program, ve kterém si mohou děti vyzkoušet vyrobit vlastní loutku nebo zhlédnout výstavu loutek scény Bajka. Více informací o jednotlivých představeních naleznete na stránkách www.kssct.cz. To je od nás pro tentokrát vše. Už teď pro vás připravujeme nové vydání zpráv pro příští týden. Do té doby se mějte hezky a brzy opět na viděnou.